Ahoj, zdravím všichni příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska budeme pokračovat s cestováním po světě a zamíříme do Brazílie. Nebudeme dělat žádný typický brazilský jídlo, ale budeme dělat burger. V Brazílii totiž bydlí člověk, který se jmenuje Emerson Khan. Možná ho někdo znáte, viděli jste to třeba na Burger Festu v Praze v loňském roce. Je to tenhle ten týpek. No a dělá tyhle fantastický burgery. Tak se pokusíme nějaký takový podobný dneska vytvořit. A bude potřeba si k tomu dělat krásný domácí bulky. Tak jsem dneska zvolil asi ty nejlepší, co jsem našel recept a který už jsem zkoušel, a jsou to bulky podle maškrtnice. Jsou teda náročnější na čas, tak musíme začít jeden den večer a budeme pokračovat ráno. Takže teď si uděláme takzvaný polish, což je v podstatě taková řídká směs, která nám lehce naběhne. A tu potom smícháme s dalšíma ingrediencema, budou z toho naprosto fantastický bulky. Tak pojďme začít. Budu dělat z kila mouky, bude to kolem 20 housek, nemusíte se toho bát, když vám zbyde, sníte to i s něčím jiným než s burgerama, protože ty bulky jsou naprosto skvělý. Jako první tam přijdou 2 gramy instantního droždí. Mám kilo hladký mouky a přijde tam 1/3, takže potřebujeme navážit 333 gramů. Takže takhle to máme úplně přesně a přidáme 333 gramů vody. O maličko víc, ale to nebude hrát roli. Samozřejmě to droždí jsem měl s tou moukou promíchat předem, než jsem nalil tu vodu, no ale nemyslím si, že by se něco zásadního stalo. A teď je potřeba tu vodu s tou moukou a s tím droždím promíchat pěkně dohromady. Máme z toho takovýhle řídkej polish, respektive polish z toho teprve bude. Přikryju folií. A při pokojové teplotě to nechám minimálně 12 hodin. Můžete to nechat klidně až 24, ale těch 12 je opravdu minimum, co je potřeba na to, aby to fungovalo. Tak se uvidíme zítra ráno. Máme tady druhý den a můžu pokračovat s houskama podle maškrtnice. A protože jsem si zase samozřejmě zapomněl zapnout zvuk, tak už mám smíchaný 1/4 litru mlíka s 20 gramama čerstvého droždí. No a prostě to neuvidíte, no. A tak myslím, že to není nic zásadního, o co byste měli přijít. Prostě tady mám smíchanýho 1/4 litru mlíka, 20 gramů čerstvého droždí. Standardně tam má přijít 300 ml, nebo 3 deci, ale protože já ty housky chci barvit a chci barvit 2 barvy, tak si nejdřív udělám komplet těsto a až potom to teprve rozdělím na půl a budu to barvit červenou a zelenou. Klasickým potravinářským barvivem. Mlíko s droždím už mám smíchaný, tak tam můžu začít přidávat další ingredience. Potřebujeme 90 gramů vejce, tak udělám to, že si smíchám 3 vajíčka, žloutky s bílkem. Promíchám si to. A prostě si 90 gramů přeleju. Nalil jsem tam 95, ale to by nemělo hrát tak úplně roli. A co zbylo, tak tím budeme pak potírat ty bulky. Dál potřebujeme 40 gramů cukru. ,20 gramů soli. Přesypu. Zase lehce promíchám. Přisypu zbytek mouky ze včera, tedy 666 gramů by to mělo být. Vážit to nebudu, budu věřit tomu, že tam toho tolik je.
Dám zase promíchat. Mám tady 180 gramů rozpuštěného másla. Vychladlýho, tak to tam taky přileju. A jako poslední přileju ten poliš. A teď to všechno nechám zhruba tak 10 minut míchat. Nechám už na vás, jestli to budete mít takovouhle lopatku, nebo jestli to uděláte hákem. Každému to funguje trošku jinak, v závislosti na robotu. A necháme 10 minut. 10 minut je pryč a těsto je zadělaný. Tak si to přendám do mísy, ať to můžu pěkně rozdělit. Takže je toho 1830 gramů, tak si to rozdělíme na půl, nějakých zhruba po 900. Samozřejmě bude komplikovaný. Takže 930 zbývá, tak je to akorát. Teď je potřeba si nachystat to barvivo. Takže si cvrknu trošku mlíka jenom, aby se nám to pěkně rozpustilo. Vezmu zelenou. Píšou, že ten pytlíček je na 6 kg potravin, tak máme necelý kilo, tak tam dáme trošku. Si takhle, prostě trocha na žičce. Rozmíchám. A uvidíme, jak nám to bude barvit. Přeleju. A nechám tak 5 minut míchat. Zelený těsto máme vymíchaný. Takhle nádherně to vypadá. Teď si mísu vytřeme troškou oleje, ať se nám to nalepí. Těsto si přendám. Koukněte, takhle báječně to vypadá, když je to na světle. Přikryju folií. Háka mísu jsem omyl, aby se nám nemíchaly barvy a můžeme pokračovat s tou červenou. Mezitím jsem si ji takhle připravil, tu červenou. Tak si to tam přeleju. Přidám si to těsto. A nechám zase 5 minut pěkně míchat. Obě těsta mám připravený. Takhle báječně vypadají. Nechám aspoň 2 hodinky kynout, než to zdvojnásobí svůj objem. Pokud by to jelo pomalejc, tak to samozřejmě musíme nechat díl. Samozřejmě odnesu to dovnitř a nechám to při pokojové teplotě normálně venku na lince. Něco přes 2 hodinky uteklo, těsto máme krásně nakynutý, tak si ho pojďme dál zpracovat. Takhle nádherně to nakynulo. Barva jak pistáciová zmrzlina. Myslel jsem, že by to mohlo být trošku tmavší. Uvidíme, třeba to bude tmavší, až se to upeče. A je potřeba si z toho udělat zhruba 80 gramový bochánky. Podsypu si trochu mouky. Ať se nám to nalepí. Pěkně si to vyndám. Málo jsem to vymazal, přilepilo se mi to, koukejte. A udělám si z toho zhruba 80 gramový bochánky. Víte, jako je malé a má moc. 83 to by šlo. A teď je potřeba to takhle pěkně ohybat. Dělat z toho takový jakoby měšec. To těsto je říčí, než byste čekali. Tak je potřeba si občas trošku potřít prsty od mouky. Ať se to nalepí tolik. A nakonec takhle jenom prstama
si udělat takovýhle krásný bochánek. Není to úplně dokonalý, tak jak bych chtěl. Nejsem pekař, nemám s tím takovou praxi, takže kdo to má, určitě vám to bude líp. No a takhle pokračujeme s těma dalšíma. Takhle jich mám zatím 6 připravených. A chtěl bych se samozřejmě pokusit i o ty dvoubarevný, jako dělá Emerson Khan. Takže pojďme to zkusit. Vezmu si od každého 40 gramů. Udělám 2 kuličky. A zkusím to nějak spojit k sobě. Tak takhle nějak to mám. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tak takhle z toho mám hotových 23 housek. Mělo jich být 24, asi jsem někde něco ubral. Nebo jsem dělal o maličko větší. No a teď je potřeba si je všechny pěkně splácnout. Oni nám ještě vyběhnou potom. Opět přikryjeme folií. Dáme do tepla, kynout další 2 hodiny ještě. Je to dlouhý čas všechno, ale myslím si, že výsledek stojí za to. 2 hodinky utekly jako nic, bulky nám krásně vykynuly. Koukněte na tu nádheru. To těsto je trošku řidčí, takže bude problém s tím to dávat do tepla. No ale nějak si s tím poradím. Dal jsem si do 105 grill, keramiku, protože to vlastně je stejný jako trouba. Možná i lepší, líp se v tom udržuje vlhkost. Grill mám natopený na 230 stupňů. Mám ho uspůsobený pro nepřímý grilování, mám tam tepelný štíty, přesto mám pizza kámen, tady mám misku s vodou, aby se nám tam udržovala extra vlhkost. Kámen je nahřátý na 230 stupňů. A nezbývá nic jiného, než udělat finální úpravu těch bulek. Papír si nařežu na jednotlivé části. Tím si oddělím ty bulky tak nějak od sebe, aspoň trošku. Vezmu si zbytek vajíčka, co jsme dávali do těch bulek. Přidám trošku mlíka. Promíchám. A ty bulky tím potřu. Je to kvůli tomu, aby ty bulky byly lesklý. Kdo chce, aby byly matný, jako jsou v mekáči, tak si to potřete jenom čistým mlíkem. Tak, aby měly být lesklý nebo pololesklý, tak uvidíme, jak to dopadne. A bulky jdu sázet do grilu. Zavřu a nechám 1/4 hodiny při těch 230 stupních. Pak by měly být hotový. Bulky máme v grilu 12 minut, tak se na ně pojďme podívat. Chytlo nám to trošku kouře, takže ta zelená skoro zmizela, červená pěkně zůstala. Si do toho zkusíme píchnout. No, já myslím, že jsou hotový. Tak si jednu vyndám. Dám to na mřížku. Sundám je všechny, jsou hotový. Máme hotový 2 várky, v grilu je 3. Takhle to vypadá. Ty zelený teda dost chytají ten kous, to se mi vůbec nelíbí, jsou spíš takový do hněda než do zelená. To by se vám samozřejmě nestane, tam by to mělo být hezky zelený. Tak uvidíme, jak potom budou vypadat vevnitř na řezu. No a můžeme se vrhnout na to další, a to je samozřejmě maso. Mám tady asi něco málo přes 3 kg podplečí, takovýhle krásný kus.
Tak si ho nakrájíme, aby nám to šlo pěkně mlejt. A protože se mi to zdá relativně libový, je tam málo tuku, tak si k tomu přikrájíme kousek špeku. Mám tady takhle špek z mangalice. Nějaký přiměřený kousek. Odříznu tu kůži. Máme připraveno a můžeme mlejt. Takhle krásně máme namleto. Poslední várka bulek je hotová, tak si pojďme sundat. Na tu mřížku se dávají proto, aby se nezapařily, aby mohly pěkně odvětrávat i do spod. A pojďme si uspůsobit grill pro nějaký následný další grilování těch burgerů. Vyndám si pizza kámen. Sundám tepelný štíty, nebo aspoň ten jeden. Druhý pizza kámen s tím držákem si dám opatro níž. Nahoru si dám rošty. Zavřu. A trošku to přiškrtím, protože máme tam moc horko. A můžu pokračovat s těma burgerama. Oproti zvyklostem, kdy dovnitř do masa nic nedáváme, jenom je solím a pepřím, tak dneska tam něco přidáme. Bude to konkrétně řeřicha a budou to 3 šalotky. Zhruba 1 šalotka na 1 kilo. Takže uříznu si tu řeřichu. Najemno si ji nasekám. Stejně najemno si nasekám tu šalotku. Předám k masu. A můžu zamíchat. Mohl bych tam samozřejmě už rovnou přidat sůl a pepř, ale tímto okořeníme jenom z vrchu pěkně. Teď je potřeba tam zamíchat tu řeřichu a tu šalotku. Takhle mám připraveno, dám stranou a jdu připravit ty ostatní ingredience, které potom budou na tom burgeru. Určitě si do burgeru musíme udělat nějakou majonézu, tak dneska to bude zase barbecue majonéza, už jsme to dělali, nic na tom není. 2 deci oleje. Mám slunečnicový, 2 žloutky. Půl žíce dižonský hořčice, šťáva z půlky limetky, trochu worcesteru a asi 4 žíce vaší oblíbené barbecue vomáčky. Lehce osolíme.
Lehce opepříme. A můžeme jí dělat majonézu. Pěkně od spodu. Ochutnám. Ježiš, to je žrádlo. Tak všechno, co bylo potřeba připravit, je připravený. Samozřejmě pak ještě nakrájím nějakou zeleninu, ale to už můžu přitom, když se budou dělat burgery. Tak se pojďme vrhnout na ty burgery. Dneska chci dělat double, takže zase udělám nejdřív jeden vzorový burger, aby to ostatní neměli studený a nemuseli čekat. Takže udělám 2 kousky masa. Udělám 2 placičky. Dneska bez tvořítka, spíše udělám tenčí, když chci double. Takhle mám připravený. Jsou spíš větší než menší na průměr, ale oni se samozřejmě smrsknou. Popepřím. Osolím. Z obou 2 stran. Burgery jsou připravený a můžu s nimi do grilu. Vidíte, dal jsem si tam rož grill grate, který jsem tam předtím neměl. Jo, vejde se to tam, tak je to dobrý. Přidám si tam klasickou slaninu dělat, tady do té nepřímé zóny. Nakrájím si okurku, kterou tam chci přidat. Mám tady připravený 2 druhy cheddaru. Jeden světlý, jeden tmavý. Myslím, že to můžu klidňánko otočit. A myslel jsem vzhůru nohama. Můžu pěkně přidat cheddar. Ale zbývá počkat, než se dodělá maso. Než se mi dodělá maso, připravím si bulku. Rozříznu je pěkně podíl. No koukněte. Na to jsem se těšil celou dobu. Zevnitř to vypadá výrazně líp než zvenku. Ty barvy jsou celkem jedovatý teda. Jak chemická zmrzlina. No ale sranda musí být. Tak si je tam taky ještě vrazím, aby se mi to rozpeklo. Nebo opeklo spíš. Masíčko zdá se za chviličku bude, slaninka taky. A můžeme ji servírovat. Vezmu housky. Na spodní část dám dijonskou hořčici s medem. Skládám si na to rukolu. Přes rukolu si dám okurku nakládanou. Na horní část bulky dám tu majonézu skvělou s barbecue vomáčkou. A jdem si pro maso. Jeden kousek s tmavým cheddarem. Druhý kousek se světlým. Přes to vypečenou slaninku.
přiklopíme, přišpendlíme. Takhle fantasticky máme hotový náš burger Emerson Khan. No a samozřejmě nesmí chybět tradiční ochutnávka. Tak si do toho pojďme říznout. Já myslím, že kdo rád médium, takže tohle je naprosto luxusní. A teď samozřejmě to, na co všichni čekáte, jdu to ochutnat. Prostě další boží burger. Lahoda. Naprosto skvělá záležitost. Luxusně šťavnatý, prostě jedna báseň. Tak to je dneska všechno. Viděli jste burger z Brazílie, Emerson Khan, což je burgerový borec. Takhle nějak si myslím, že mi radil, že by to mělo vypadat a mělo by to chutnat. Tak to je dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, jak vám to chutná. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je nejnovějšího. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.